Tak a na povrch se dostanu kudy? To by mě celkem zajímalo a vím, že si na to neodpovím. Nejrychlejší bude se vykopat ven. Ne. No, mám plno. Tady ta cukr sebou tahám, no to opravdu potřebuju. No, já bych to udělal. Já se přece nebudu vykopávat nahoru jak lama. Co tohle to? Jo, tady jsem něco žral, tohle je slepý. Takhle nějak normálně zamířím nahoru, je to, ne? Že jo, třeba tady to vede nahoru, tak jdu sem. Tady bych mohl vyplavat tou vodou. To mě někam vynese. Vzít do ruky třeba světlo. Takže někam mě to vyneslo. Tam je co je, ale může mě to vynést ještě vejš. No tak. Nikam nevede. Tak aspoň tady, no. Tady to taky nikam nevedlo. Vedlo. Ale nikam. Jenom kousek jdu nikam. Teď si postavím most. Tebe neodolám nezabít. Se leží. Hele, někoho tam odsmahnul. On si to radši rozmyslel, zomba. Bych tam taky nerad skončil, teda. Ani diamanty mě tam už nenalákají. Kam jsem to spadl? Sem chtěl. Pryč od těchto děr slávou. Ale železo. Už nic nechci. Nechci nic. Tohle si teda vemu. Z toho svítím. Tady už jsem doma, že jo. Tady už jsem chodil. No, tohle si pamatuju, tady to nešlo přejít. Nevím, jestli to bylo teda tady. Třeba nějakou cestu nahoru. No a tudy jsem každopádně přišel, tak tudy odejdu. No a tady to jde jenom dolů. Aha, tady je čtverec. Tady zkusím cestu nahoru. No, vede to dál. Stoupám. Co tohle to? On nevede nikam. Zkusím tudy. Tady to vede někam nahoru. A je mi jedno, že to vede jinudy, kudy jsem nešel, ale každá cesta nahoru je dobrá. Aha. Sakra. Jaká je to výška? 35. Já se vykopnu, nebo bych tady bloudil. 100 let. To je mu tudy. A je to. Zapeklitý, ty zasypaný doly, nebo opuštěný. Jenže to bych tam bloudil hodiny a hodiny.
společné lína. Budu veselé na svobodě. A pak je otázka, co udělám. Jako nejradši bych se dostal zase zpátky domů. Takže tam udělám co? Tam maximálně splním ocenění. A pak bych jel zase někam hledat džungli. Asi bude lepší, když ještě půjdu furt dál a budu doufat, že nespadnu do žádný lávy tady s tím vším. Že to bych rovnou to mohl všechno vymazat. Co to je? A hele. A ne, to je voda. No. Tudy to vede nahoru. Aha, toto moc daleko nevede teda. No jo, vede. Už jsem venku. Akorát začíná tma. Mhm. Tak, tudy jsem vylez. Oh, to bylo teda, to bylo velký. Takže abych to mohl udělat nějak speciálně. Jo, tamhle pokračovat. Co kdybych šel do minus maximálně minus 10 000 a kdybych nic do té doby nenašel. Teda respektive nenašel bych nic novýho, nebo ani by to nemusela být džungle, ale prostě něco novýho. Tak bych se vrátil. A když něco najdu, tak se vrátím dřív. No, to zní jako dobrý plán. No, ale rozhodně se mi tady 8000 kostiček jít nechce a navíc mi nevystačí ani jídlo. No, to cestou něco pochytám. 4 creepsy, ty chytat nechci. Hlavně nechci chytnout žádnou lávu. Pavouk, jo. Kde se tady bere pavouk? Asi někde pode mnou v nějaký jeskyni. Zase 4 creepři. Co to je za komando? Tady přes tu trávu nic není vidět. Ale kdyby tam byla láva, tak to bude svítit, takže to bude necukat. Aha, fuj, to jsem se lék. Říkám necukat. Počítač tomu nerozumí. Fuj. Ne, tak ty mě uvidíš, to je jasný. To nemá cenu utíkat. Tak. S výskokem mezi oči. Takže já to vím ještě tudy, ale řekl bych, že tady za tím kopcem bude taky jenom voda a budu muset nasednout na loďku. A tam to zase bude obíhat rychlejš, takže to bude taky dobrý. Ale jak koukám, tak budu muset přezbrojit na lopatu. Šplhám nahoru. Ježiš, to je. To není dobrý. To není dobrý. Vůbec to není dobrý. Ukažte, co jste tady vyvedli. Lamy. Tak, teď jsem asi ztratil směr, ale myslím, že jsem měl jít tudy. A nebo souřadnice. Jo, tudy jsem měl jít. No, takže se vydám na širý moře zase. Creeper. Jau. Já mám hlad. Nemám připravenou loďku. To asi nestihnu. Já jsem na suchu, sakra. Ujeď. Troubo. Počkej, abych se tady nezamotal jako úplně na začátku videa. Kde jsem vesele chtěl jít rovně. Tak jsem se takhle nějak ohlíd a jel jsem šikmo. Proto jsem nenarazil na ten... na ten chrám, nebo co to je, co jsem narazil teď. Možná bych na něj nenarazil stejně, ale rozhodně jsem jel jinam, než jsem chtěl. Co je tamhle to? Je houbovej ten ostrov. Takže jsem narazil na něco.
na co jsem předtím nenarazil, takže můžu jít domů. Ale to jsem nechtěl, já jsem chtěl džungli. A ne tuhle tu hobovou věc. Tak se vygeneruji, ať si to aspoň prohlídnu, jak to tady funguje. Fuj, tady jsou ty hnusný krávy s těma houbama. Co to je za to? Za sliz. Lína. Lína. Tohle že je lína, jo. Jo, ona tam roste nějaká jiná tráva akorát. A co tohle, to co z nich padá? Nezabijou mě, doufám. To nebyly nějaký sebevražedný krávy. Ne, bojí se. No taky stejky, že jo? No. Navalte to sem, vás tady je. Sebe chodit. Ty černý oči, to je hrozný. Tak. 9 stejků. A to je jako všechno, tady jsou speciální krávy. A jinak tady rostou houby. A divná tráva. Co je tamhle to? No, to je asi jenom jen tak něco vygenerovaného. Tak já se tady trošku porozhlídnu. Tohle jsem ještě snad asi neviděl nikdy. Je tady tak hezky čisto, bez trávy. No, to, ty oči jsou hrozný teda. Takový mrtvolný oči. No tak. Tak. A tam už se zase poušť. Tady nejsou ani nepřátelé. Sakra, tam jich je. Ježišmarja, taková armáda. A oni jdou po mně. Jsem se jenom díval z dálky. Dvacet dva stejků. Tak. Ani jsem neviděl, jak umřel, když to zrovna cuklo. Tam si to taky sezbírám, ty zkušenosti. No a co teď? Ještě domů se mi nechce, když jsem to našel takhle brzo. Já pojedu ještě dál. Tak kudy se má jet? Tudy. Pojedu pěšky. Jsem si nevzal tu loď, jsem ji tam nechal. Jsem ji tam normálně drze nechal. A vůbec může být poušť? A proč mi furt leze na jazyk poušť? Může být džungle u moře přímo, nemůže být někde uprostřed. Protože já jsem většinou chodil takhle po krajích. A tohle je taky u moře, všechno určitě může být u moře. To by potom vysvětlovalo, proč se na ní jen tak nenarazil. Ale určitě to u moře být může. To je písku. Ale to je rovina, tady to budu tak chtít po rovině. Tamhle už zase vidím savanu.
hra mi asi uvěřila, že půjdu zpátky. Teďka chci tady za tím kopcem džungli a hele vesnice, no tak aspoň něco. Nebo co to je? Chci džungli, něco zamrzlýho, sněžního a ještě něco, co neznám. Takový ten, to prostředí, co všichni hledají a nemůžu ho vždycky najít a nevím, jak se jmenuje teď. Takový to šíleně barevný se samýho jílu nebo z čeho. Tak doufám, že tam bude bedna konečně a knihovny, když už ani jedno nepotřebuju. Tak. Zahrádku tady mají vždycky. Vlastně, víš, jo, to ti tak budu dávat. Pojď sem, pojď. No tak, kde jsi? Co? Kam zdrhá? Kam zmizel? Tam ses nemohl vejít. Dobře. Asi na to vemu krumpáč. Chleby. O hele. No, jenže on chce ještě smaragdy. To víš, že jo. Co mají s těma smaragdama furt? Tohle bych mohl, ale nechci. Můžky, to víš, že jo. Tak si tady jasile. Zamhujte a já jdu pryč. Ještě něco. Samozřejmě kovář tam byl, ale kovárnu tady nemá. No, jako obvykle tady nic není prostě. To snad nejmenší vesnice, jakou jsem viděl. Takže, F3. Tudy ne, tudy jo, že jo? Jo, tudy. Zase přes vodu. Dejte mi meč. Jak jsem vůbec daleko? 3,5. No, tak udělám ještě do těch 10 000. Pokud najdu džungli, tak jedu zpátky. Pokud do 10 000 nenajdu džungli, tak jedu taky zpátky. Zase savana. Takhle okolo, než to přeskakovat celý ten kopec. Můžu se hlad. Samozřejmě spadnu do lávy, schořím se vším a bude klid. Objevím se doma. Nasednout na tu loďku a tady to vydrandit, ale... A tak já to udělám. Cukr zahodím. Co když se ta džungle neobjevuje takhle u kraje? A určitě jo. Tak, když se to vesele generuje, tak vesele se vygeneruji. Chci doma džunglovitej strom. A ne tam ty pahejly, co tam rostou teďka. F3. Skoro 4 000, takže už jsem skoro v polovině. Takhle já musím jet pořádcích. Jo, musím jet pořádcích. To není džungle, to mě nezajímá. Já to musím nějak obět.
Čili bych se mohl takhle rozhlídnout, jestli náhodou neuvidím v dálce Jungle Strom. Jako, mohlo by se to taky generovat nějak líp. Třeba nejdřív ten vršek a potom až spodek, který nevidím. Kytičkový kopec, tamhle to asi. Nebo parkitek nahromadě náhodou. Nebo je tam sází ten zomba, který právě teď zmizel. To je hrozný cuking. Jsem říkal, že mám jet po řádcích. Jo, nejdu furt dobře. No, teď zase 100 let nic nebude. Myslím, že už toho víc nevyždímu. Vyždímal jsem z toho houbový prostředí a to bylo asi všechno. 4 500. Asi jsem si nedal moc velký cíl. Ještě 5500 kostiček někam, ale co to tam je? To jsou mraky. Ježíši Maria. Bažina. Jen to ne. Co dáme to? Normálka. Se tady zabiju o ten leknín. Strom, jo. Takový divnej. Ne. Ale smrky. Tak tam se podívám. Hele, to vypadá nějak jinak. Sněžnej, že by tady byl. A to je tato hnusná tráva, nebo hlína, nebo co to je? Musím prozkoumat. Smrky už jsem přece viděl, ale tohle nevím teda. No to není hlína. No to jsou šutry. No to tak vypadalo jako, já nevím. Jako něco, ale. Nevím ty zkušenosti. Co seš? No tak už se vycukal dost. Se to tady jmenuje Extreme Hills. Je tamhle to sněžný. Můžu to někam položit, zahodit. Může bych se tady... Tady zase chrochtá někde. Skákal jsem do toho sněhu a to asi nebude sněžný balon, protože je, ono tady sněží. Extreme Hills Plus, no. Je, ono prší a sněží dohromady. Stachtím někam. Kudyže jsem to. Já jsem tamhle. Zase nemám připravenou loďku. Nejde po mně. Creepák. Tak jak to mám obět? Tudy? Se tam objeví nějaký kontinent.
Zatím to jde. Tak. Či to obejdu ještě. Co to je? Sakra, zatáčej. Co to má znamenat? A proto? Jdu nějak nebezpečně blízko. Takže by se to dogenerovalo. A proto. Jsem definitivně nebyl. Takže ještě necelých 5000. Ale chci džungli. Chci džungli, pokácím strom, vemu si sazenice a pádím. Chci toho snad tolik. To jsou nějaký břízy. To má jak v pytli, nic nevidím. Jsou nějaký obyčejný kopce, to mě nezajímá. Ty chobotnice jsou skoro na nic. Jenom by dávali nějaký ingoust. Snad není možný. Asi to nechám radši zapnutý, ať vidím. Už jenom 4000. A nejenom, že tady není džungle. Ale on tady není skoro ani žádný břeh, žádná pevnina. Břízy. No dobrý, no tak teď tady máme pevninu. Už jsem se na to stěžoval a budu muset jít pěšky. Dobře. Vyjevil se mi před očima ostrov, tam doplavu. Doufám, že to bude nějaký větší ostrov tohleto. Ale už jsem, ne, to jsem zrovna chtěl. 6000 kostiček, takže už jenom 4000. Schovám se pod strom. Na mě neprší. Praseti na stromě, je to jedno. Z toho sprchuje, už tady zase brůčí nějaký zomba. Tak já to tady roztaktím, jenže ty stromy mi tady vadějí. Pod nima nemůžu moc podlejzat. Jsou moc nízký. No prosata se tady schovávají na suchu. Oni jsou zase tak blbí. A když to byla náhoda, no. Pochybuju, že by jim to tam někdo naprogramoval, že se mají schovat pod strom. No bych řekl, že ani normálně v normálním světě se prasata neschovávají před deštěm pod strom. A když je to možný, no. Ty oni se to tady někde sekne. Hodí mě to někam do lávy, nebo mě někdo sejme. Neslyším tady náhodou pavouka. Tak to je zajímavý. Prase tady chrochtá. Tohle už není normální. To bude zase nějaký ten horší problém. Ale tentokrát mi nemůže docházet místo na disku. Se prostě zbláznil Minecraft, že jsem šel moc daleko a už se mu to nechtělo generovat.
Takže pro dnešek to asi ukončím, protože to se nejspíš už nerozjede, ani než to budu tady ukončovat půl hodiny. Tak se to ještě sekne úplně.